přišel náš čas. Posunout své hranice dál. Dostat se blíž dokonalosti pro každého rybáře. Udělat krok vpřed. Protože není většího vzrušení, než když tvoříme něco velikého. Když stojíme nad hladinou a vlasec nám mizí pod rukama a před námi je sebevětší výzva, jde nám o jediné, o kvalitu našeho vybavení, které nás podrží i v těch nejdivočejších podmínkách. Dali jsme si jediný úkol. Být nejlepší. Posouvat možné hranice, ale hlavně nikdy nepřestávat objevovat a inovovat. To je naše vize. Jste připraveni vyzvat své rybářské já? Odhalit svého dobrodružného ducha? My jsme naše limity v oblečení posunuli. Nyní je to na vás. Staňte se adventrem.